Takže čau lidi, já vás tu vítám u mého dalšího videa. Dneska to nebude ladajaké video. Bude to speciál za 40 odběratelů a 1000 zhlédnutí. Pro mě to je strašně velké číslo, 40 odběratelů a 1000 zhlédnutí na mém kanále. Tímhle bych chtěl vlastně poděkovat, že tu vlastně jste, že lajkujete moje videa, díváte se na ně, komentujete a díváte se a lajkujete ty videa, tak vlastně mě to potěší a donutím se vlastně k tomu, abych natočil pro vás další video. Věnuju do toho strašně moc energie na to, abych mohl udělat tak krásné video. A prostě nemůžu tomu furt uvěřit. Ještě bych chtěl vlastně poděkovat lidem, s kterými jsem kdy mohl natočit video, jako je Raketka, Majo, Star a další lidé, co mě vlastně podporovali, nebo co mi říkali, že to video je pěkný, že celá ta tvorba je pěkná a tedy. A vlastně chtěl bych poděkovat mému grafikovi, co mi udělal grafiku na kanál. Jeho kanál budete mít určitě v popisu videa. Můžete mu napsat, on vám udělá grafiku, pokud budete chtít začít natáčet. A vlastně tohle video točím asi hnedka, co mi vlastně naběhlo těch 40 odběratelů, protože jsem k tomu nemohl furt uvěřit. Vidíte, když jsem si teďka refreshnul stránku, tak mám 43 odběratelů. Můžu se podívat, vlastně vidíte Miguel. Další prostě 43 lidí, vidíte, že prostě Raketa mě tady odebírá a všichni prostě youtubeři, co mají nad 200 odběratelů. A teda vlastně tím bych jim chtěl vlastně poděkovat, že jsem s nimi kdykoliv mohl natočit video, že jim to nedělalo problém. A teda no nic, já vám teda strašně moc děkuju. Ještě vám jednou děkuju strašně moc, že na tom kanále jste, že sledujete moje videa a že vůbec ty videa lajkujete, komentujete a díváte se na to, protože mi to fakt nabudí energii a dokopu se k tomu, abych natočil další video. No nic, já se s váma loučím teda, ještě jednou vám fakt děkuji za těch 43 odběratelů, nebo 40 odběratelů, že to víc, že to 43. A já se teda na vás budu těšit u dalšího videa. Tak zatím, čau.